tohle je Cliffside. Město bez zákona, vedeno pouze nejvíce nemilosrdným Johnem Love Evensnem. Nejstrašnější, neobávanější z neobávaných. Neboli... já jako vypravěč. Co? Ty jsi něco řekl? Ne. Něco o vypravěči? Já ne. Byl jsem to já! Já tu by Jerry! Pistolník a pstanec, takže odpal příšero, zpátky odkud si přišlo. Moment, tata tě potřebuje. Joe, dávej si pozor! Děsivé. Říkal jsem odpal. To je Joe, moje partnerka v zločinech. Nikdy neřekla lež. Ty jsi v tomhle špatný. Wow, zapomněl jsem, že to umějí. Chodící chlap v pozadí, pozor! Nestaraj se o mě, jenom tu chodím. Došlo mi náboje. Stejný. Nejdůležitější je, abychom bojovali. Cože? Skvělé! Jsem lepší střelec, než jsem myslel. Joe, pomoc, byl jsem lakomý, vím, že jsi je střelila ty. Joe, omlouvám se, poučil jsem se tajně, vůbec jsem se nepoučil. Můj bože, další se blíží. Teď se poučí dvakrát rychlej, čou! Šerife Šiško, dejte mi peníze a nikdo nebude zraněn. Ne, tentokrát, ubyte, někdo tě předběhl. Můj starý parťa. Co děláš? Víš, jak je tohle město plné příšer? Jasně, co ti myslíš, právě jsem zastřelil tak 50 do hrudi. 50? Ani neukápla slza. To vůbec neznělo podezřele. To je úplně jedno, buď ráda, že jsem ti vůbec pomohl. Jsem tu by Jerry, velice hrozivý pistolník. Jednou jsem střelil chlapa, co se na mě špatně díval, a potom jsem ho střelil znova, za to, že umřel. Pau. Prostě předstírej, že mám stráž. Fajn. Haló? Pojď, klidně tam zůstaň. Moje čtyři oči. Dobře, to bylo divné. Ne, nebylo. Bylo to... děsivé. Teď tě hodlám sníst. Nech to! Jsem tu byt Jerry, nejhroznější bandita vůbec. Jednou jsem střelil šerifa jen kvůli tomu, že mě nebavilo střílet šerify celý den. Vážně? Ano. Jsem tak hrozný, že jsem jednou střelil vlastní skupinu, protože moje zbraň začala těžknout kvůli tolika nábojů. Plus jednou jsem rozstřílil hloupého pavouka na dost dlouho, abych se dostal z její hloupé sítě. Au. Hlavně, to bylo šikovné. Jak jsi se sakra... Takže, co pak to tu máme? Vypadá to, že Cordy konečně chytila něco jiného než mouchy. Ahoj Janice, ahoj samostatná smrt. Ha,
hezký. Takže co kdybys mi předala toho malého kovboje? Počkej, co? Vždyť si právě řekla... Och, prosím tě, Korgi, co kdybys byla užitečná a vyhlížela další kořist? Nebo něco? A když už jsme u toho, ještě jednou přijdeš do hnízda krást jídlo a já ti utrhnu tu tvou malou hlavu. Ach, zavři zobák, snědla by mě i sama, kdybyste se vy neukázali. Napadl vás někdy, že možná zvládnu víc, než jen držet hlídku. Počkej, mluvíš o mně? O kom? Lituju tolik a věcí. Myslím si, že vás budu mít radši jako kaluže. Ty se z mě zastal. Ne, myslím si, že jsem přednášel své osobní problémy. Co to bylo? To bylo úžasný! Ty jsi byl tak úžasný! Chtěl jsem říct fyzice odporující, ale jo. Jasně, že jsem byl, počkej, vážně? Všichni byli jako ne, ne, ne! A ty jsi byl jako zavři ten svůj zobák! Ty jsi s ním postavil? Chci být přesně jako ty. Oh, no já nevím, život mimo zákon není jednoduchý. Tohle bylo docela úžasný to, co jsi právě udělala. Udělám to cokoliv. Nože, když už víš, jak úžasný jsem, tak asi nemám na výběr. Wow, montáže jsou nebezpečné. Kordy, já nemyslel, že bychom doopravdy vykradli. Jdu se zhůru, jste obklíčení. Cože? Ale já nejsem... Nikdy nás živé nedostanete! Ale umíme se domluvit. Kordy, já... Tohle se nám vymklo z rukou. To je v pořádku, zvládnu to. Dneska mu tě slibuji. Fajn, tak tedy smrt. Ha! Vejlone. Bože. Co se to tu u děsa děje? Ale ne, přišla do nářečí. Hej, nech mi ho parťáka! Jednou jsem střela, chlapa. Zmokni! A božiku, ano, samozřejmě, omlouvám se. Vejlone, vysvětluj. Není to moje chyba, tahle pavoučí dívka mě chtěla sníst. Mám ráda tvůj klobouk. Učil jsem jí být pistolník, ale čou, měla jsi jí vidět, zabili jsme obřího pterodaptyla a samotnou smrt. No samostatnou smrt ne, nemůžeš zabít smrt. To dává smysl, nečekaně. To je tak nějak jeho učení. No, takže jsme, já jen... Počkej, cože? Dobře, tomu hroznému bzučení rozumím jen trochu, ale myslím, že chce Jerryho... klobouk? Šálu? Jen tu přicházím přes ulici, wow, a jsem... Co se stalo? Takže teď dostane svou lekci, nebo... Já... Můžu tu lekci dostat přes celce? Ní sebou. Kordy, všechno jsem si vymyslel. Cože? Ale nic, čas na přestřelku. Hej, smrt! Proč si nedovoluješ někoho z tvé metafyzické oblasti existence? Připrav se, smrt! Udělám ti něco, co jsem ti měl udělat, když jsme se poprvé potkali. Dát ti validaci. Vidíte, pane smrt, než jsem se něco naučil.
Teda, zajímalo by mě, co se to tam děje. Vypadá to, že to opravdu zvládá. Takže po naučení téhle epizody je, pokud někoho dostatečně oceníš, můžeš s ním dle libosti manipulovat. Dobrá práce, smrt. No kdo je hodná smrt? No ty! Prosím, nezabíjej mě. Ach, ne, počkej! Víš, technicky, kdybys byl šerif a chránil město, znamenalo by to méně mrtvých lidí a méně práce pro tebe, když se nad tím zamyslíš. Vůbec se nepoučil. Máte sakra pravdu, že jsem zachránil město. Chtěla bych mít víc zásluh za věci, co jsem zničila a pak spravila. Tak, kdo chce držet hlídku? Děláš si srandu, na to jsem teď až moc úžas... Au, já jdu. Já taky. Jednou jsem něco sledovala a přestala jsem se soustředit jen na 3 hodiny. Pavoučí holka nejde. Hej Joe, mimochodem, když byla pozice šerifa volná, co se stalo šerifovi před smrtí? Nevím, zastřelen, nejspíš banditi. Viník nebyl nikdy chycen. Fascinující.